Hrajeme, že nejsme spocený. Tak, musíme zahrát, že nejsme vůbec spocený, aby to vypadalo jako, že jedeme z Prahy. Uděláme si znělku. Dámy a pánové, právě natáčíme vlog o tom, jak jedeme do Prahy. Jsou 2 hodiny odpoledne. Jedna, víš, v jednu jsme jeli. Je 1 hodina odpoledne. Ale je tma. Já jsem říkat, ale asi jsem zase zapal. Asi zapnění slunce. Ježiši, zase zap. To vyhoď. No a právě mám hrozný vedro, tak proto jsme tady říkali vlastně, ať jako to, ať nehrajeme, že jsme spocený, protože jak svítí to sluníčko. No, a co bychom vám tak ještě chtěli říct? Jo. Tenhle ten vlog, dámy a pánové, je inspirován skutečnou událostí. Takže... Takže tak. Tak jo. Čau. Jo, vlastně zatím co jsou, viď? Zatím co jsou. O to je funky. Vicky, řekni něco chytrýho. Chleba se sýrem. Odbírejte Equity TV. Řekni něco ještě chytřejšího. Fuck! No, já teď tajně natočím holky. Holky, já vás tajně natočím. Ne, vy o mě nevíte, já vás strašně tajně natáčím. Strašně tajně. Uvočí. Co telefonuješ, buzerat? Jede, jede průvočí, kleštička ma zatočí, jede, jede do dály a padají mu spodáry. Abyste si nemysleli, že jedeme na černo. My totiž nejedeme na černo, my jedeme co, Vicky? Na bílo, na bílo jízdenku. Tak, my jedeme na bílo, máme jízdenku. Jo. Tak, pro 150 osob a je to na týden. A je to pro 7 osob a je to na jeden den. Tak, tady je pro vás let's play, jak se hraje Pokémon Go. Pikachu, chytneme ho. Hodíme pokeba. Dobrý. Ono to teď vypadá, jako kdybych dával selfiečka, ale přitom já hraju Pokémon Go. Tohle Pikachu. Ne, to je průvočí, to je průvočí. Nic. Tak, ještě tady pro vás máme jednu informaci, takovou důležitější. Já jsem teďko se rozhodl, že budu hrát opět po letech, už jde průvočí, tak já vám to řeknu na chvíli. Ne, já vám to dopovím. Ještě budu hrát Metina 2, Metin 2 se to jmenuje. Tak správně, hele, budu hrát Metin 2, no a tak jak to hraju, tak si představte, já tam lovím kluky a vydávám se za holku, ale nikomu to neříkejte pšt. Jasný? Tak to seš ty. Teda je fakt, že do toho můžu. Už jsem tady zase. Díky. Takže dobrý, já jdu natočit tak, co mám v iPhone. A Aleši, podej mi můj iPhone. Ale Vicky, ty nemáš iPhone. Aha, jo. Jo, to by bylo pro tohle video všechno, já se s Palma loučil a díky. Uvažila. Ne, já chci přední kameru. Prdele, nevadí. My vám teď zaspíváme z
společně jednu luxusní písničku. Ready, steady, go! Mi oh mi ja. A ty, a já, a ona, a my, a všichni, a my máme rádi víno. Já tak rád trsám. Já tak rád trsám. Ona tak ráda trsá. On taky rád trsá. A na ty taky trsá. Ráda. Tohle to má grády. A všichni to máme rádi. A já nemám kamarády. A to mi nevadí. Filip nás zradil. Už není náš kámen, nepatří k nám. Správně, stojí za dveřma, takže my jsme na něj nevidíme. My jsme na něj zanevřeli, zavřeli jsme na něj. Nic z našeho bytku. Vše, co říkáš, já to slyším. Nechoď se, my jsme sem na tebe, teda my jsme na tebe zavřeli. Správný herec má mít antre. Dámy a pánové, teď mám za úkol vám říct něco chytrého. Takže já vám řeknu, že mám moc děkuju za zhlídnutí tohohle videa. Odebírejte YouTube kanál Aleš Kaizner, ať mám 114. A my teda pokračujeme dál. Ano, samozřejmě zvu vás na divadelní představení Zkouzla léta záhadu, které jsme dneska hráli v Praze. Moc to nedopadlo, ale ne, my jsme se snažili, lidí bylo málo, ale snad to bude lepší. Přijďte se podívat 20. srpna na zříceninu hradu Lichnice a teď už teda zdravíme z vlaku, zdravíme z Kolína. Slíbil jsem, že řeknu něco chytrýho, tak snad to bylo dost chytrý. Mějte se pěkně, sledujte tenhle vlog, dolů dejte like, nebo klidně odběr, už jsem motá jazyk dneska. Tak jo, díky moc a čau, teď zakřičíme všichni čau, jo? Ahoj teda, spíš ahoj, to bude lepší, to bude intenzivnější. 3, 4, ahoj! Ahoj! Proč jsem tady první? A kdo to točí? No, tak mávám. Počkej, tak to jsme natočili konec vlogu a teď musím natočit začátek. Ne, tam dej tam o těch psech.